Čau, Ube. Čau, Milde. Jak je? Dobrý? Co tady děláš? Tady tak... sedí. To taky. tak vás zdravíme. Že? My? Zdravíme. Oba dva? No, spolu je zdravíme. No, spolu. Tak my vás zdravíme, oba dva. Zdravíme a děkujeme za to, že jste nám poslali otázky. My se budeme snažit na pár otázek odpovědět a... A zkusíme do toho dát trošku možná i legrandu někdy, abyste se pobavili. A pak vybereme nejlepší otázku, kterou měníme tímhle dresem. Já se hlavně geluju teda, abych vypadal jak ti mladší hráči, abych mezi ně zapadl. To nemusíš, ale bez gelu to tak máš. Já... No ono to, já bych to spíš převrátil teda, jako jestli to, spíš oni zapadnou mezi námi. Jo. Mezi nás to je. Protože my vypadáme furt mladě. Jsme takový... Šviháci. Šviháci, rázdenští. Jo. Co tam máš dál? Jistě. Samozřejmě. Není problém. Já bych tu lineu piloval. Jak ty upiluješ? Já bych to hlavičkoval pryč z toho vápna. No tak jasný, že? Že? O tom to je. Takže není problém vůbec. Párky. Za mě guláš asi. Hovězí. Kačena. Zelí, knedlík. Nekoštoval jsem, takže nevím, jestli to měl dobrý. No, fotku jsem ti posílal. No, tak z toho jsem to neochutnal. To nevím. Ale na voku to vypadalo dobře, musím uznat. Dík. V první řadě jsme Moraváci oba, takže... Známe se dlouho. Máme se dlouho. Dlouho. Já už ani nevím kolik. Jezdili jsme spolu na repre, jedním no. Autem. Jo, vlastně. To byly 19. 18, 19, 20. Tak třeba, já nevím, že jo. 14 let se známe. Asi. Kody, jo? Jo. Jo. Tak 15. 14 a půl. Jo. A... Máme stejné zájmy, rádi vaříme, chodíme na ryby, jo. Nadáváme si. A to je tak všechno. No, to je tak všechno. Zatím ho ještě nemám, já teda takže... vím, jak bych pomenoval Hubňův, ale svůj nevím, jak bych pomenoval. A jak bys pomenoval ten můj? Vlasáčí. SRO. Tam vlasáči. Tak jo, super. Jo? Ale a ty jo? Pomenuj můj schválně. Typo, těžký. No, není to těžký, že ne? Už víš asi. Ne? Ne. Asi nevím. Ne? Liliputi, ne? Já jo. Já ne. Já jsem chtěl být popelář. Tak to se ještě dočkáš, neboj se. Tak zatím ne, právě jsem říkal, že ne, ještě ne. Já jsem si ho splnil, já jsem si chtěl zahrát Ligu mistrů. Jako malý teda, jsem začal s fotbalem. To už si chtěl, jo. Ty jsi nevěděl, co to je. Věděl. Ty vole, neříkej, že jsi věděl, co to je Liga mistrů, ty jo. A chtěl jsem si zahrát v Ačku reprezentace. A to se mi taky... Ty. Podařilo. Dětský sen už si chtěl mít jako Ligu mistrů. Dětský, vole, ne úplně vole. Dětský, ale já jsem chtěl být fotbalem. Kosmonaut, ty vole, já jsem chtěl být ty vole, tady kovář, ty vole, tady kdybych popelář. Kdybych já byl kováře. Tak pro mě to byl první titul s Viktorkou, jednoznačně. Oslavy a všechno kolem, co se dělo na náměstí. To byl asi můj nejlepší zážitek ve Viktorce. Já těch zážitků mám víc, jako těžko říct jeden, protože vlastně, když jsem šel do Viktorky, tak Viktorka hrála, já nevím, řeknu, o záchranu nebo ve středu tabulky a pak se to nějak zlomilo a teďka bojujeme furt o tituly a máme Evropskou ligu a Ligu mistrů, takže ten sen jako nějak tak trvá furt. Takže jako zatím se v tom ještě pohybuju, v tom snu. Tak hlavně, aby ses neprobudil, víš? Ať to trvá co nejde. Tak mě nebuď. Já tě určitě budit nebudu, že? Ne.
My vyrážíme společně na ryby. Já jsem zvědavý, co řekneš. A já jsem zatím žádnou ještě nechytil. Ale... Já vím, co chytil. On chytil velkou rýmu, tyjo, na tom. Rýmu? Hmm. Jako na chlazení, víš? Jako. Rýma na chlazení. Tak, ale rýbu jsem žádnou nečapnul teda ještě. Já jsem chytil kapra, ten měl asi 88 a to samý i úhoře, takže to asi moje, můj největší úlovek. Jsi borec. Štěstí. Já? On? Nebo on? My? Jsme dobří zpěváci. Oba dva. Dávej, ber. Dávej, co máš, co můžeš, dávej, ber. Kdybych já byl kovářem. A kovářem nejsem. A měl jeho sílu. Ne. Raketou na Mars. Žít! Ne? Jako kaskadér. Dobrý, ne? Nejlepší otázkou byla, asi byla výměna postů, jestli bychom si dokázali představit. A výherce se stává David Křivánek. Jo. Tímhle mu gratulujeme a posíláme ti dres.